Ahoj, vítám vás a... Krásné ránko, zdravím vás z Alta Párie, kde jsme teďko třetí den a dneska a zítra chci natáčet vlog. Nebo jdu natáčet vlog. Bydlíme hnedko tady u lanovky, ale jako první vás chci na snídaní, protože potřebuji kafe. Snídaně jsou tady. A jsou naprosto boží, je tady všechno homemade, domácí chleba, ty sýry vlastně z jižního Tyrolska, salámky, vajíčka omílají na všechny způsoby, každý den nějaká specialitka. Najím se tady prostě na celý den, takže na svahu se vždycky dám třeba jenom polívku, nebo huga, nebo něco takového. Tak pojďte se to podívat, než půjdem na ten svah. Kafe. Vajíčka. Krásně žlutý. Koukejte, jak je to tady taky roztomilý, ty kukačky. Celý dřevěný. Jsme zpátky. A dnešní plán je úplně jasný, protože ne každý den máme úplně plán, prostě jdeme jezdit. Dneska jdeme na Lagarcovi sjezdovku, která je 8,5 km dlouhá a pak je tam to koňský spřežení. Na to se strašně těším, protože vím, že jsem tady minulý rok byla a jeli jsme ji a byla to jedna z nejkrásnějších prostě jíst, kterou jsem kdy zažila. Hotel vám ještě ukážu, ale nejdůležitější je prostě to, že je to tady blízko. Ale nejdůležitější je ta jeho poloha, která je hnedko právě u lanovky, která se jmenuje Pis Sorega, takhle je to napsaný. A hnedko odsud můžete jet vlastně kamkoliv, ať už právě na Salarondu, kam jsme jeli první den, což prostě je okružní, jízda prostě nádherná, ale dlouhá, než se tam dostanete, tak je to docela dlouho, tak jíte brzo ráno. A nebo tady hnedko u Biochu se to jmenuje, nebo pod Biochem je takový funpark, nebo snowpark pro děti bych to nazvala, ale nás to strašně bavilo, takže to je tady v okolí, co nás baví tady jezdit nejvíc, ale dneska právě do Lagacovi, takže let's go. Takže přelíknout. Z ležárny jsme si vzali věci a od hotelu tady jezdí každou půl hodinku shuttle, který vás vezme sice asi 3 minuty autem takhle na lanovku, ale to se hodí a hlavně ty pánové jsou strašně vtipný a příjemný. A jedna praktická ještě věc, tady hnedko pod hotelem nebo u hotelu je ski rental a opravna hlavně a stalo to 8 euro, tak kdybyste chtěli, já jsem to potřebovala navoskovat a našej polec, takže přesně načinu. Zanetky vidíte jenom pár kroků a hnedko před váma vidíte tady ten výhled, což je naprosto boží. Takže teď 11 na Lagacoj a jinak tady v tom Las Vegas, tady je taková restaurace, jsme byli právě minulý rok na východu slunce na snídani, takže tohle to je ověřený. A super, jsem bez nečekala, že tady vlastně za rok budu. Sny se plní. Pojdete a tady je hotel Armenta Rola a odsud jezdí ty taxíci, které by měly stát maximálně 6 euro na osobu. Takže uvidíme. A jinak já jsem si dala strašnou držku, úplně by se to oblí hlava. Že jak jsme se byli nabrousit ty hrany, tak jsou trošku ostřejší, no. Tu a teďko tady lanovkou úplně nahoru. A odsud? Dolů. To malinko letisno. Tady to vyjedete a takovýhle výhled se tady před váma objeví. Neskutečný. A tamhle je to Lagacoj.
A když si vidíte těch pár schodů ještě nahoru tady, který funguje geologicky, tak vidíte ještě hezčí výhled, což už se zdá nereálný, ale je to tak prostě. Jdeme jezdit. Ty bobky. To je krásné. Můžu vzít domů, prosím. Jedna čárka baterky. Tak jsme dojeli, došli, všechno možný. A tady už sedíme teďko, no tohle lepší. Zase u koníku. Sobrďáci se zase vezou tady v kartu a jinak lyžaři můžu normálně jet takhle za. Jenom informaci, vemte si na Lagacoj dostatečně hotovosti, protože my jsme měli poslední nějakých 15 euro hotovosti a říkali jsme, že to stačí, že 6 euro jsou taxíky a pak uvidíme přesně do zálohy, ale mně nedošlo, že se budou platit i ty koně, takže ty koně byly za 3 euro a tím pádem jsme měli jenom na jednoho člověka, aby se dostal zpátky, takže jsme tam tak jako stáli, přemýšleli, co uděláme, jestli si zavoláme shuttle, anebo prostě to nějak dojdeme, nebo uvidíme. Ale vedle byla hnedko restaurace, kde stačilo zaplatit kartou 12 euro a oni vlastně 10 dali zpátky, takže jsme měli hotovost, takže dobrý, dostali jsme to zpátky, ale jenom abyste to prostě viděli, co se nás stalo. To jsme tam byli 3 minuty a říkali jsme si, tak co teď? No, ale dostali jsme se krásně zpátky, koně byly boží a celkově to bylo skvělé. Takže jo. Po konicích to dojdete nebo doplužíte takhle, tady má sem, teď má se zpátky Armentaroli a to je tady. Pomou vyjedeme nahoru a pak tady pojedeme zpátky dolů. San Casia. Tak jsme zpátky u nás, do Sorega a tady je ten fun track. Na ten ještě půjdeme jednou, pak se rozloučíme. Makeup pohodička. Která jsem v životě nikde nezažila na horách. Ale každopádně se dáváme takhle. Já mám Hugo, je Barbíčko a takhle se loučíme s Altabárií, protože zítra jedeme do Kronplatzu, takže teďka se tady dáme. Sunsetíček uvidíme a pak jdeme poslední jízdu tu strašně dlouho 11 dolů a dneska večer jdeme ještě na večeři s Elizabeth, což je slečna tady z Visit South Tyrol. Tohle je loučetíčko. Vynikající. Asi o 2 hodiny později nebo 3. Pes jsme vypli, pustili jsme si seriál, moc vám doporučuju You seriál, už druhá série a málem jsme nestihli vody, takže teďko jsem už jakože ready a jdeme na večeři. Takže vám ukážu tu restauraci. To jsou cestičky. Tak jsme tady. Restaurace nebo hotel Ladinia, takže to bude asi něco zase tradičního, klasického. Cheers,
10 months. Cow milk 18 months. And this is like a gorgonzola. Můžeš. Krásné ráno. Zase, já už jsem včera po té restauraci a nic moc nenatáčela, protože jsem byla strašně unavená. Nebo tak jako hezky, že prostě spadnete do postele a spíte. Jenom jsem chtěla říct, že to bylo strašně fajn. My jsme byli vlastně na večeři s těma slečnama z Visit Celtirol tady a jednu z nich jsem právě poznala už minulý rok, která tady s námi byla. A to byla strašně fajn, že si jsem tam vypíšeme na Instagramu. Takže bylo fajn se takhle vidět a prostě to byl takový pokec s kamarádama, protože jsme se docela bali, že to bylo taky formální a to, ale bylo to fakt skvělý. A hlavně jsme zjistili, nebo nám už to došlo, když jsme byli v tom Masaranči, že ta kultura Ladin, což jsou tady jako South Tyrol lidi, je hodně podobná naší kultuře, protože jsou oni mají slivovici, mají hodně podobný slovíček, jako jídlo je, jako jejich typický je hodně podobný našim, takže kdybyste něco věděli, tak dejte vědět, protože my to chceme docela zjistit. Teď už balíme a jedeme směr Kronplatz a jdeme se asi někam projít, protože dneska máme den bez ježdění, je vlastně takový day off, protože už nás včera docela bolely záda a takhle znáte to. A ještě než se s váma rozloučím, tak vám ukážu ten hotel nebo pokoj. Je tady takováhle obří šatna. A já miluji celkově ten dřevěný jako interiér. Máte tady i kuchyňku, takže se nemusíte utrácet peníze v restauracích, ale můžete si i vařit. My jsme nakonec si nevařili, ale říkali jsme, že by to bylo docela jako fajn. Dostanete kafíčko. Tady takový obýváček, my jsme měli takovejhle výhled. Tady vidíte, že je to Pisorega, takže úplně blízko. Tady je to směr ložnice. To je tak jako ustlený mnou, hele, takže nic extra. Hnedko vedle je takhle koupelna se sprcháčem a vanou. Takže je takový open space. A další vlog teda bude z Kronplatzu, který se tady sama loučím a hlavně vám přeju krásný nový rok 2020, protože jsem si myslela, že vám to popřeju ve videu, který jsem chtěla před tady tím vlogem, ale nestihla jsem ho a furt na něm dělám, takže vám přeju krásný nový rok. Děkuju, že jste tady se mnou, vážím si toho a jsem se budete i v následujícím roce 2020, protože toho bude zase dost. A kdybyste něco konkrétního chtěli, tak mi to napište do komentářů a snad to tenhle rok rozjedeme ještě víc. Tak jo, mějte se krásně a vidíme se v Kronplatzu. Pa.